Je to přesně 15 let, co jsem světu představil Shopsys. Tenkrát to byl klukovský sen, který se za tu dobu proměnil ve stabilní společnost s přátelským zázemím, skvělým kolektivem a velkými ambicemi. Za těch 15 let se nám společně podařilo stát se lídrem e-commerce řešení v Česku a na Slovensku a mnoha klientům jsme pomohli v jejich online podnikání. Ale doba se mění, naše ambice rostou a proto je čas na změnu. Shopsys se začal v posledních letech dynamicky rozvíjet. Stále prohlubujeme péči o naše klienty, všechny naše zaměstnance a celou e-commerce scénu. Toto všechno se nyní promítá do velké změny vizuálního stylu, kterým chceme přiblížit mimo jiné také naše globální ambice. Změna vizuální identity odráží profesionalitu, aktuální trendy a moderní e-commerce tak, jak ji chceme v Shopsys předávat dál. Naší vizí je, aby aplikace Shopsys byla jedničkou na globálním trhu velkých e-commerce řešení, abychom nadále sdíleli naše zkušenosti a postupy se světem. Děkujeme za podporu a důvěru, kterou jste do nás vkládali po celých 15 let a věříme, že i nadále bude Shopsys spolehlivým partnerem ve vašem e-commerce podnikání.